V záložce nastavení podniku si můžete upravit vzhled vaší účtenky, povolit možnost přijímat platby v cizích měnách, nastavit často se opakující požadavky do kuchyně a další. Prvně zde můžete na účtenku například nahrát vaše logo, ideálně v černobílé barvě, kliknutím na tlačítko Vybrat soubor. Případně změnit nadpis vaší účtenky, který je automaticky nastaven na název vašeho podniku, a nebo na účtenku umístit zprávu pro vaše zákazníky. Ukončení dne pro přehledy využijete v případě, kdy vaše otvírací doba přesáhne půlnoc. Denní tržba až do vámi nastavené hodiny se pak bude přehledek zobrazovat v jednom dni. Pokud přijímáte platby i v cizích měnách, zde si sami nastavíte své měnové kurzy. V uzávěrce se jiná měna tváří jako české koruny. Je třeba ji ručně přepočíst a odečíst od hotovosti v českých korunách. Pokud však bude zákazník platit například hotově v eurech, pokladna hodnotu přepočítá za vás. V nastavení pokladny můžete určit, zda vůbec a případně jakou část jména vaší obsluhy budete tisknout na účtence. Můžete zde také nastavit upozornění na neobsloužené hosty nebo zvolit sazbu DPH pro tlačítko rychlá objednávka nebo nový účet. Existuje zde také možnost tisku objednávek na účtence. To je vhodné například pro bystra s výdejním okénkem s číslováním objednávek. Poslední volba je možnost zapnout povinné zadávání počtu osob u stolu při objednání. Dále můžete upravit rozšíření uzávěrek. Můžete zvolit, zda chcete, aby tržby byly rozdělené dle tiskáren nebo dle personálu. Stejně lze na uzávěrce vytisknout soupis prodaných produktů za poslední období. Pokud používáte službu OneMenu, zobrazí se zde i možnost pozastavit integraci, tedy možnost, kdy si hosté nemohou objednat online v daný moment. Do pole telefonní číslo můžete vyplnit svůj kontakt a v případě příchozí online objednávky vám dorazí i SMS. Poslední funkcí je možnost nastavit poznámky produktů. Jedná se o přání vašich zákazníků, které se často opakují a která již nemusíte při odeslání do kuchyně či na bar zadávat ručně. Tyto poznámky máte následně možnost přidat ke každému produktu v pokladně.